Letošní filmový festival ve Zlíně byl v pořadí 63. Nechyběly výborné filmy, Červený koberec ani celebrity. My jsme ale přijeli kvůli doprovodnému programu, který běžel souběžně s oficiálním line-upem festivalu. S kamerou jsme se podívali na semináře a workshopy k tématu filmová výchova ve školách, které za podpory Národního pedagogického institutu pořádala Asociace pro filmovou a audiovizuální výchovu ASINET. Teďka si zkuste podívat na tu aplikaci. Jde o skvělé propojení filmu jako tradiční umělecké disciplíny s digitálními kompetencemi. A tak jsme se ptali lektorů, proč konkrétně má smysl natáčení videí zařadit do výuky ve škole. Filmová výchova, ta rozvíjí v podstatě všechny možné kompetence, ať je to od těch jako úplně banálních záležitostí, jako je práce s internetem, vyhledávání, až po ty kompetence, které mají charakter náročnější, jako je zpracování obrazů, úprava fotografií, střih videa. Děti zároveň nemůžou pracovat sami na filmu, takže je to ještě k tomu všemu nějaká schopnost spolupracovat, dohodnout se, přemýšlet kriticky. Filmová audiovizuální výchova může prostě nabídnout cestu k tomu, jak vzdělávání opravdu jako inovovat. Myslím si, že je to ale případ všech uměleckých výchov. Že tohle nejsou jenom plané řeči, si učitelé mohli ověřit na několika kreativních workshopech. Jeden z nich pod názvem Animetod vedla Martina Voráčková z plzeňského spolku Animánie. Tahle ta metodika je rozdělená na různé lekce, vlastně audiovizuální lekce, když už jsme u filmu, a ty lekce představují proces vzniku filmu, který slouží pedagogům k tomu, aby dokázali ty jednotlivé fáze nebo jednotlivé činnosti pochopit a vlastně předat a dělat s dětmi. Aktéři workshopu měli za úkol vymyslet krátký příběh a jednu ze scén pak rozanimovat. To je první. No, tak ten máš. Protože jsem nestudoval film, tak mi hodně chybí scénáristika, psaní příběhu a tyto věci. A čirou náhodou dneska to s námi právě na dnešním workshopu dělali. Hrdinou mýho příběhu je dítě, který má popsat školu snu. Takže se hodně těším na to, že tady ty podobné aktivity budu moct předat dětem. Že si společně právě narýsujeme příběh a pokusíme se ho zanimovat. Tyhle lekce vlastně se postupně tvoří. Vypadá to tak, že ročně se nám podaří udělat 5 až 6 lekcí. Máme za sebou asi 6 hotových a tudíž se chystáme je zveřejnit na webu animanie.cz, kde budou v nejbližší době vlastně dohledatelný pod názvem Animetod. Další velice akční workshop proběhl za přímého dohledu Aeroškoly, což je dnes největší ucelený vzdělávací projekt na poli audiovizuálního vzdělávání v České republice. Tento workshop byl postavený na principu využití mobilních telefonů ve výuce, aby vlastně nebyla potřeba jiné dodatečné techniky, jako je například stolní počítače, notebooky a ostatní. Učitelé dostali od lektorů zadání na výrobu několika kreativních videohříček. Že bych chtěl, abyste mě udělali nejkratší animaci, což je animace ze dvou snímků, kde je nějaká malá změna. A s pomocí aplikace Stop Motion Studio se je pokusili splnit. Máme. Tak a teďka export ještě. Filmové výuce nebo tvorbě jsem se ještě nějak do detailů a do hloubky nevěnovala, ale chci to právě postupně zařadit teď do výtvarné výchovy, popřípadě ten film dát do dalších mezioborových nějakých předmětů. Jak jste mohli vidět, workshopy na Zlínském filmovém festivalu učitele bavili. Většinu účastníků už jen z toho prostého důvodu, že se zkrátka potkali se svými kolegy a mohli spolu mluvit. Jakékoliv setkání s kolegy z oboru považuji za důležité, protože je to vždycky výměna nápadů, typů, metod, které se dají ve výuce použít, a i takové ujištění se o tom, že vlastně ty věci děláme dobře, že nepotřebujeme žádnou velkou techniku, že nám prostě stačí opravdu jenom nápad a nějaká kreativita, a ty věci se s dětmi dají dělat efektivně a zábavně s úžasným výsledkem. Pro ty, které téma filmové výuky chytlo, jsme připravili sérii hlubších interview s pedagogy napříč vzdělávacími stupni, kteří se filmovou tvorbou ve školách zabývají už dlouhá léta. Odkazy na rozhovory hledejte v popisku videa.